Každý den může být příležitostí dělat více toho, co je pro vás v životě opravdu důležité. Představujeme Plaxi, předního globálního partnera v oblasti benefitů a angažovanosti zaměstnanců, který zve všechny, aby otevřeli svět příležitostí a užívali si více toho, co je v životě skutečně důležité. S velkým globálním zásahem a partnerskou sítí 1,7 milionu míst děláme větší radost ze života 36 milionům spotřebitelů po celém světě. Jsme nová značka postavená na bohatém dědictví Sodexo s velkými ambicemi do budoucna a silným zaměřením na rychlý růst. V Plaxi utváříme budoucnost, posilujeme partnerství s klienty a navazujeme smysluplné vztahy se spotřebiteli, abychom každému poskytli přesně to, co skutečně potřebuje. Od vytváření personalizovaných zážitků až po vývoj inovativních benefitních řešení a platform. Využíváme sílu moderních digitálních technologií, abychom přinesli svobodu a obohacení v pracovním životě i mimo něj. Protože jsme se zavázali zlepšovat život milionům lidem ve více než 30 zemích světa a chceme spolupracovat s lokálními komunitami odpovědně a udržitelně. Užijte si Plaxi efekt. Více šťastných momentů, více příležitostí, více toho, na čem vám skutečně záleží. My jsme Plaxi, přední světový partner pro zaměstnanecké benefity a angažovanost.